Sněhové zpravodajství z Orlických hor a pod Orlicka. Na Orlický net a rádiu Orlicko. Je tu poslední únorový víkend a s ním i aktuální sněhový servis z lyžařských středisek v Orlických horách. Od mikrofonu zdraví David Langer. Vezměme to od severozápadu k jihovýchodu. Lyžařský areál v Olešnici nabízí do 50 cm mokrého sněhu a poloprázdné sjezdovky. V Sedloňově je sněhová nadílka na podobné úrovni, tedy do 50 čísel. Velká zimní střediska hlásí úbytek přibližně 10 cm sněhu. Na Dešné aktuálně mají 120 cm vlhkého, na Zdobnici 1 metr zmrzlého a v Říčkách do 130 cm technického sněhu. V Bartošovicích, v Orlickém Záhoří a v Českých Petrovicích leží okolo půl metru firnu. Úbytek 20 cm hlásí na Bukové hoře. Přesto tady provozovatelé naměřili až 130 cm mokrého sněhu. Do 1 metru zmrzlého sněhu mají upraveno na sjezdovkách na Dolní Moravě. Pojďme se ještě podívat do Bílé stopy. V okolí Bukové hory je aktuálně strojově upraveno do 60 km. Na hřebenech Bystřických hor v okolí Polské Jagodné okolo 15 km. Ski arena v Orlickém Záhoří je také v provozu, a to včetně osvětleného běžeckého okruhu. Upravené běžecké trasy naleznete od čtvrtečního večera také mezi Vrchmezím a Velkou Dešnou. Mějte pohodový a bezpečný víkend.